Ya vás dnešního surprizu. Je to nějaký plnoskytový vajíčko. A otevřeme ho. Jo, ten kdo není slepej. Si mohl všimnout. Že to je celkem něco. A to je. To jak se do toho namáčejí razítka, já mám hodně razítek k tomu. Teď to budu držet. Protože ten je fakt prakticky blbej. Jako se s tím nedá natáčet dole na zem. Jako hračku tady máme tuhle tu žabičku. Je moc krásná, tak by to mohli ten nový bříško. A nedá se mu to prostě jakože zmáčknout. A pak tady máme tohle z toho. Já ani nevím, kde mám kameru. Počkej, tady. Tady máme takový šnička na něco, třeba na pití. A to je teda všechno. Uvidíte v dalšího Kinder Surprise Opening. A pa!